Čusan lidi, tady je Max, vlastně ne, ten tu není, tady je jenom Marty, nebo je tady někde Max, ale já nevidím, vidíte ho někde, nějaká blondýnka, já to budem chytat, štíky dneska, no nic, vítáme vás tady na rybách, Max a Marty na rybách, a nevím, kde je ten Max, tady je, tady jsem chytil první rybu, vyplašenou kapra. Tady máš pozdravné kamoše. Ahoj. Ahoj. Dneska jsme na novém revíru rybářském. Není nový. No ale pro nás je to nový. Takže zase souřadnice uvidíte tady a tady. A jsme na Vyškovických tůních. Krásné místečko, že? No tady. Tak to úplně, když se podíváte, to je prostě kochaní. Jste takové uší, ale čisté, pěkné. Chcete vidět pod vodou? Pod vodou? Tak to ukáž pod vodou. Ne. No tak to kecáš. Jo, takže my se jdeme teď připravit, než to kameraman zabere, to bude hodinu, to už půjdeme domů, to zase zbalíme. Protože jako sady jako... Jo, točí přírodu než já, nás. Jo, přesně tak, musím ho vyměnit. No nic, tak jdem se rozbalit, jdem na to. Tak máme první, budeme první na host. Tady je takzvaně na těžko, můžete podívat, těžký šup, máme krásné, dali jsme tam směs na těžítko, máme tam červíka, peletku, a jak si můžete podívat, vedle, tak ten už má svůj čísl, jo, takže zase to zůstalo jenom na mě, my si to ještě poupravíme. Tak, já myslím to, jdeme na to, tady to stačí úplně lehce, když tady není moc místička. Super, narazíme a uvidíme. Tak, teď si půjdeme dát ještě na to, na lehky dáme na plavačku ještě. Dáme na plavačku. A uvidíme. Tak. Jak to vypadá? Já udělám jeden stánek. Bude nám brát? Bude nám brát? Tak. Výborně. Dobře, jdem si nachystat na plavačku. Tak a teď máme, se můžete podívat, na naplavané. Máme tam červíka. Tak uvidíme, jestli něco chytneme. Jdu na to. Zakrmené, nahozené, ani ťuka. Jenom sami ptáci. Na to působí depresivně. Ale ne, svítí sluníčko, to je plno energie. Člověk se potí, jak v sauně. Vůbec se slunko neodráží od hladiny. Nebije to do očí i přes ty brýle vůbec. Takže samé pozitiva. A tímhle vidíte, je mě plný energie. Asi tak nějak. Takže si užíváme prima sobotu odpoledne. Ne, není prima. Večer, pravda, není prima odpoledne, ale prima večer. Takže snad uvidíme, ještě chvilku to bude a snad aspoň něco malinkého chytnem, protože už nám na splavku trošku tam čukalo, ale nechytlo. Já si to mělo malou pusinku, tak uvidíme, že tím čokuju. Tak lidičky, už jsme zbalení, jedeme domů. Jo. Zase ty ryby byly na nás zlé, že moc zlé. Jo, nic jsme nechytli, párkrát na plavačku tam bylo zaškubnutí, tak jako jsme tu, ale serem na vás. Že? Úplně, takže zase kulo. Ale co jsme nachytali, tak tašku plnou mravenců. Že? Jo, to bylo neuvěřitelné. A klácek, no, aspoň něco jsme měli záběr, že? Tak snad příště bude štěstí, my se nevzdáváme. Ne. Furt myslíme pozitivně, že? Jo. Dobré, tak zase příště někde jinde. Čauko. Čauko.